Ahoj, jmenuji se Tomáš a vytvořila mě umělá inteligence, abych ti ukázal, jak ušetřit čas pomocí služby Velké prádlo. Přemýšleli jsi někdy nad tím, že průměrná rodina tráví více jak 25 pracovních dnů ročně praním prádla? Čisté prádlo ale potřebujeme, tak co s tím? Neboj, mám pro tebe řešení. Svět prádla lze jednoduše rozdělit na dvě hlavní kategorie, osobní a velké. Osobní prádlo potřebujeme mít vyprané rychle a je nám přirozené věnovat mu domácí péči. Oproti tomu velké prádlo se doma pere a suší špatně. Malá pračka nám neumožní vyprat větší množství prádla najednou, aniž bychom ji přetěžovali, a tím nám rostou náklady na energie a náš čas. V zimních měsících navíc značně zvyšujeme vzdušnou vlhkost v domácnosti, která přispívá k tvorbě orošených oken a následné tvorbě plísní. A přesně tady vzniká prostor pro naši službu Velké prádlo. Velké prádlo jako především povlečení, ručníky a deky sbírejte do tašky a my ho každý měsíc proměníme v čisté. Praní, sušení, mandlování a skládání probíhá v naší prádelně Madlenka s více jak 30letou historií. Veškeré prádlo bude práno vždy samostatně s maximální důrazem na kvalitu. Co přesně patří do velkého prádla a veškeré detaily včetně dopravy nalezneš na našich webových stránkách. Je konec trávení víkendu praním a rozmisťování sušáků po celém bytě. Ušetřený čas a energie věnujte zábavě nebo odpočinku a nechte se rozmazlovat kvalitou vypraného prádla. Objednávkový formulář nalezneš na našich webových stránkách, nebo nás můžeš navštívit osobně v provozovnách prádelny Madlenka. Děkuji za tvůj čas a těším se na spolupráci.